jak se háčkují zvýšené sloupky vpichované ze zadu. Můžeme háčkovat polosloupky nebo dlouhé sloupky, co zrovna potřebujete. Já u téhle čepičky zrovna háčkuju polosloupky, takže uvidíte polosloupek. Obvykle při klasickém háčkování nahodíte přízy a háček vpichujete pod tato 2 očka. Ale my si jich teď vůbec nebudeme všímat a my ten háček vpíchneme v rubu za tuto zadní smyčku. Takže takto a klasicky táhneme přízy, nahodíme a protáhneme všemi 3. A znova nahodit, vpíchnout ze zadu a uháčkovat polosloupek. Takže neháčkovat tady do těch oček, ale v rubu za smyčky. Tak, pak nám vlastně vždycky ty 2 očka zůstávají hezky na povrchu a tvoří to jakoby takový řetízek.